Ahoj děti, nakupovací stránka nadepsaná osm, plná hvězdička, pokračuje druhým cvičením. Začneme čím? Zadáním, že jo? Tak přečtěte, chvíli počkám a potom společně. přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Natrénujeme na interaktivním cvičení. Jola má 8 korun, Jola kupuje obrázek. Tak, ta otázka, kolik Jole asi zůstalo peněz? Proč jinak bych to měl počítat? Má 8 korun, kupuje penížence, jí budou ubývat peníze, takže minus. Jo, pozor, obrázek, ale čeho? Aha. Sýkorky, 3, rovná se, 8 3 rovná se, 5. Takže jole zůstalo 5 korun. Jedeme dál, ještě jednu. Ota má 8 korun, ota si kupuje obrázek srnce. Tak kolik zůstalo otovi? Měl 8, kupuje minus obrázek srdce za 8 korun. Ha, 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 8 minus 8 rovná se 0. Takže milí o to, po nákupu obrázku srdce ti nezůstane vůbec nic. Tak, ještě jednou společně první úlohu, jo, už jsme ji trošku dělali, Jola má 8 korun, Jola kupuje obrázek síkorky, kolik zůstalo? Jole peněz, 8, nadiktujte mi to, 8, takže když kupuje minus obrázek, tak tady, ještě si to dám, do kroužku minus 3, rovná se, kdyby náhodou nevěděl někdo, pomůžeme si peněženkou, rovná se 5. Jolo, zůstalo ti 5 korun. No a v měšci ubrat 3 koruny, no tak těch možností je tady. V prvním měšci mnoho, tak já si vyberu, vyberu třeba tuhle. No a v té druhé, v tom druhém červeně zavázaném, tak tady je vlastně jenom jedno řešení. Tak a další dvě úlohy už vyřešíte sami. Přerušte video a už se těším, jak si řešení porovnáme. Skvělá práce, otevřeme řešení, zvětšíme, abyste to viděli Všichni, tak zajímá mě tady to řešení. No, takže takhle, tři koruny, ono se to udělal, dalo udělat takhle, takhle. No, těch tak možností, ale tady je jenom jedno. Potom Ota má 8 korun, kupuje si toho srdce, 8 minus 8 rovná se 0. Tam jste odpověděli, že o to vy nic nezůstalo, takže jste to tady poškrtali úplně všechno. A pozor, Ivo má 8 korun, kupuje si. Obrázek zajíce, obrázek zajíce, takže kolik zůstalo Ivovi? 8 minus 5 rovná se 3 v peněžence, v měšcích, takže Ivovi zůstaly 3 koruny a teďka tady je vlastně také jenom jedno řešení v červeně zavázaném, no a tady 5, jo to se klidně dalo, ty dvě koruny, ale potom ještě ty koruny mohly být po každé jiná. Dobře, tak fajn další slovní úlohy. Máte, v, máte správně. Bezvadný. Gratulace!